To není ten důvod, že jsem měl hrát, že jsem prohrál. Nemohlo mi to nějak ovlivnit, nemohlo. Dobrý, seru ti na to. Každopádně rád bych tě tady vyzval především na zápasíček. A nemusí to být kléš. Já si to nepotřebuji vůbec ani peníze, já to chčiju, vole. Já to chčiju. Venku, nebo... Já si s tebou můžu dát, vole, nějaký kleci mezi náma, David. Ale žádného rozhodčího, aby mě skákal na záda, nebo vole, dělal nějakou píčovinu. Jo? Tak se tady k tomu vyjádři k tomu. Já s tím nemám problém, klidně si ten zápas dáme. OK. No já to nemusím natáčet na kameru, já to chčiju. Vy to chcete tady vidět? Jo. Tak možná, vole, pokud to tady chtějí vidět, na straně močá, je to jedno. A máš ještě náhodou nějaké přání? Má to být kickbox nebo thaibox? Ne, vyber si to ty, ty jsi profík, vole. Ty jsi profík. Půl roku. Ale víš to tak OK. V tý malý kleci si to dáme. V tý malý kleci. Klidně. Malý kleci. Klidně. OK. Dobře. OK, tak chčiju tě do huby a nazdar. Ty je klám, svůj kamarád. Zkusíte na záda taky, vole? Už co to je, vole? A teď, hele, co ještě, co mi ještě chceš říct? Já si to, pojď. Čili já mám normálně celou tu kolu, ona je oblíta v nějakom slize a nebudu otvorit, co čo je. No, docela jo. Super, super. Viděl jsem taky, že jsi často dával storíčka, že jsi trénoval ze spousty influencerů. S kým třeba? Honzi Michálek, Luk Tuma. Smoke, čau. Aha. To, co tam přišel škrtiť? To tam normálně přišel... Je nás tu čím dál tím míň a míň. Len tak randomu tam mě dá zaškrtit ty kokot. V priamom prenose. Ještě je kokot. Ani se. Co to mám za mic? Kokotský mic. To písal scenárista. Kdo ví do piče, jak to mají, co to je? Ty se asi nemůže dočkat, co? On podle mě chce být... Ale pojď se. Ty kokot, dobře mu najebal. Dobře mu jebol. To je live, hej, to je live. No, v klidu, bude sedět tam, kde sedí a ty sej v klidu taky. Máš brýle a prosím tě, seď. Tak kde jsme to skončili vůbec? To už nikdo ani nikdy neskončil. Asi u Bukyho. Viktor Jardu, 48, děkujem. Co tvoje příprava? Jak jsi trénoval? Jsi spokojený v jaké jsi formě? Já jsem spokojený, mám dobrýho trenéra. A trénoval jsem dvakrát týdně. Dvakrát týdně? A já jsem spokojený. Aleš. Když vidíš tady Aleše, máš pocit, nebo chtěl bys si to už vyřešit víceméně hned, ten okamžitě, pak, okamžitě. Ty jsi mu dal pěstí. A je mi jedno, kdo si ho hlídá. Tebe neuhlídá nikdo. Ne. Máme tady tu močku, Aleše Bejra. Ano. Když ho vidíš tady, jak si hlídá svého panáčka. Ano. Máš obavy z něho, nebo si to vidíš ne, s ním já nemám taky? Obavy z žádného chlapa. On se tady prochází, jak pan doktor, pan primář, kroutí hlavou, nemá co říct, naštěstí. Alešku, v klidu, uklidni se. Co tento blázen, proč tam je v doktorskom, kokot? Pes, který štěka nekouše. Ty župálníku, jen tleskejte. Já vím, tak byste se měli převlíknout. Já se nebojím. Já se nebojím. Půjdu proti obon dvou, kdy budu chtít. Kdyby to šlo, tak si vás do klece vemu oba dva. Pozri sa. Pavúci dvaja vyjebaní, že to nie je možné. No určite, ale tvojí hubou. Blbečku jeden. Vzhledem k tomu, že to dělám na amatérský úrovni v boxu, tak tam není prostor. To je normálně kokot tento.
Čo on robí, prosím ťa? Jasný, jasný. Ale pro toho tvýho blbečka, ale. Jsi směs splet, králo, jasný, takový kouk bylo, co to říkali. Počúvať, toho Béra s týmto kokotom vôbec, načo? Že to je typická prostě krčmová bagaňa. My jsme možná chlapce měli posadit na kraj, když na to tak koukám, protože... Tohle to bude zajímavý ještě dneska. Blbečku, jsi v klidu. Ne, to je za tebou. Určitě. Jasný, já se těším. Jo. Podívej se. Aleš se nevzdává, to je vidět, tak. Čili mě tam můžete dát jak děcko slabý. A sadať ho tam, chápeš to? Ty dneska chodí na střílek od tvojho, kaž? Kubo, máš ještě nějaké další otázky? Na páni připravené. Že to bylo oktagon včera, ne? Já si myslím, že jsme toho dneska viděli od těchto borců až moc. Nech si to na gala večer, za chvilku bude gala večer. Dobrý, kluci, už ho, kluci, odveďte ho pryč, to už nemá smysl. Já bych řekl, že od těchto pánů jsme toho dneska viděli až moc. Běžte pryč. Oba Alešové to dneska úplně nezvládli. Odnesi ho, nebo ho tady rozkopu na sračky. Odnesi ho. Bofinu, ďakujem. Luis Díges. Šťastnou cestu do Pardubic. No. Vente ho dolů a jde už. Tak my se loučíme s oběma Alešema a asi se tady rovnou... Aleš Olejník se vždycky přeřítí v nejméně vhodnou dobu, když to čekáš, bych řekl. Tak jako, že... Já bych teda poděkoval všem účastníkům této první skupiny. Pánové, můžete jít teda dolů a pozveme si další trojici zápasů. Zbytek osazenstva, jdeme na to. Prekolu, čo je dole a zabrně si tabak, alebo čo si dobré, hned jsem tu. Zijame, co ty? Hele, tak já mám pre Halina darček do začátku, já bych mu ho chtěl velmi dát. Ak můžem teda samozřejmě. Co to nesel? Tak. Halinko, ja som si pre teba doniesol, aby si aspoň do druhého kola vydržal. Ty smažko Košická. A takisto by som chcel povedať, že by som bol rád, keby ti dám 500 eur a spravíme si testy na drogy pred zápasom. Tak. Čo ty na to? Keď sa ti chce. Jo, ideme do toho? Keď sa ti chce. Ideme do toho. No tak teď si mu dal drogy, tak asi testy aj nesú nutné, ne? To je... Jasné, jak to dopadne. Tak môžeme si dať kľudne dneska. Tak čo, Halinko? Keď sa ti chce. No mne sa chce. Počkaj, to je blbost, ty vole, test na drogy, protože třeba marihuana je taky droga a máš jí v krvi půl roku, ty vole. No jasné. No tak ale, ty vole, to bychom tady byli všichni pozitivní, ne? Môžem niečo povedať, keď som najstarší? Filip, môžem povedať niečo, keď som najstarší? Určite. Filip, že sa zhodneme na tom, nech sa vyjebe chalaň na testy, na drogy a na všetko ostatné, ne? 100%. Chvala pánu Bohu. Takže sa na to vyjeb a ideš ďalšiu hru. Takže Pagy to rozseknul. Výborne. Pagy, vy jdete do klasického souboje, tady máš mikrofon, holky, podejte Pagy mu mikrofon, prosím. Vy jdete s Filipem jeden na jednoho. Ty si mi navrhoval, že by si to rád udělal v kleci strachu, v malinké kleci, aby to bylo ještě násilnější a ještě víc divoké a crazy. Proč taková myšlenka? Tobě nestačí normální zápas MMA proti Filipovi Grznárovi? Ne, tam by som mal väčšiu šancu. Tam by som mal určite väčšiu šancu v menšej klietke, lebo tam, jak by sme si dali fakt naozaj na začiatku tú peťku a pustili by sme sa do veľkých granátov, tak tam by fakt nebol žiaden únik, žiadna cesta k úniku a zdalo by sa mi to byť také ortodoxnejšie, také jebnutejšie, také tvrdšie, také krvavejšie. Ja som tam ešte potom teba žiadal aj o to, aby si nám povolil lakte, áno. Ale však ty si boss, rozhodol si sa tak, jak si sa rozhodol. Ja to rešpektujem. Ja si myslím, že divákom predvedieme veľmi sprostý zápas a tvrdý zápas a demolačný zápas aj v normálnej klietke, takže určite sa majú na čo tešiť. Jedná sa o tvoj první zápas, první oficiálny zápas. Jak sme sa bavili, 17 zápasu na ulici. Nepoznal si hořkost prohry, jak jsi spokojený teda s přípravou a v jaké jsi formě?
S prípravou som spokojný veľmi, pretože sme si povedali, že Filip je 93-kilový človek v piatok, ale v sobotu tomu tak byť nemusí. Ja som nevedel, ako bodybuilderovi funguje nejaký metabolizmus. Bolo mi povedané, že je to približne ako u fightera, u MMA fightera. Mne tá váha nevyskočí, áno. Ja ju budem mať v piatok 93, v sobotu ju budem možno maximálne mať 94, 95. Ja rátam s tým a možno, že ma Filip prekvapí, že tomu tak nebude, ale som na to pripravený, keď to tak bude, že bude mať okolo 100 kilo. Preto som mal každého vo svojej príprave 109, 110, 121, 127 a 133 kilový borci, ktorí sa na mne striedali, takže ja si myslím, že som pripravený dobre. Jedine, čo sa neže obávam, ale o čom sa nahlas rozprávam, milionár okradá chudobného študenta. Hambu, Laco, ty ja študent? Vo svojich 46 rokov. Môžeš tam v sobotu prísť, budeš tam stať jak kokot v trenclách, budeš tam bosý, budeš tam mať najebané na sebe rukavice, bude tam na teba pozerať 5000 ľudí. Ja som síce doprevádzal zápasníkov v hale, kde bolo 10, 15, 20 tisíc ľudí, bola tá hala vypredaná, stál som v oktagóne aj po vyhratých zápasoch, aj po prehratých, aj v rámci nástupoch, ale veľmi, veľmi, veľmi som bol upozorňovaný na to, že toto sa týka absolútne niečo iného. Tak ja len Pána Boha prosím, aby som dostal takú energiu a takú silu, aby som to psychicky zvládol v rámci toho nástupu, v rámci toho ošialu. A už, tak jak mi Cverna povedal, ktorý je mojim mentorom je Rytmus, Attila Vek, samozrejme Hit Coach, Kiri, a nemôžem zapomenúť ani na Iliu, áno, po prvej rane to z teba celé opadne a musíš to tam rozbaliť na plné pecky. Ja myslím, že tie skúsenosti máš práve ako trenér a ako člen týmu spousty fighterů. Máš nabrané zkušenosti, víš, co tě čeká, ale jak říkáš správně, v té kleci je to přece jenom trošku něco jiného, budeš tam poprvé sám, takže si s tím budeš muset poradit, ale věřím tomu, že si s tím poradíš a že to zvládneš. Filipe, vy jste měli teda nějaký týden zpátky Before the Clash, společně taky s Natanem a s Diskutem a samozřejmě s Pagim, s tím soupeřem. Na konci proběhl stare down. Váš stare down byl hodně intenzivní. Vy jste se opřeli čeli jeden od druhého. Já jsem cítil tu energii, která tam mezi váma byla. Cítil jsi sílu? Cítil jsi, že má Pagi pevný krk a že jsi s ním nezacloumal, i když jste tlačili oba dva, myslím si, velkou sílou? Ale já si myslím, že takhle rychle to nepoznáš, jaká je tam síla, ale pochopitelně je mi jasný, že tam ta síla je, čili con carne, ty vole, nevím, prostě, těším se na to. Tak já mám trošičku jinou otázku na tebe, Filipe, než na, jakoby, aby jsme se na tě furt neptali na Pagiho. Ty jsi v Clash of the Stars už po čtvrtý, na čtvrtém turnaji, máš čtvrtý zápas, zažil si toho v Clash of the Stars opravdu hodně, stejně tak jako my s Tomášem. Ale já si myslím, že jsem tady z těch účastníků z toho zažil nejvíc, protože s Alešem to bylo tak legendární, že prostě, ty vole, na to se nezapomíná, no. No a v čem je podle tebe tenhle ten turnaj, na kterým teď jsme a který nás čeká, jiný? Jak bys ho popsal jedním slovem, kdybys mohl? Hele, tak jakoby ty akce předtím jsou samozřejmě klidnější a jiný. Kdybys ho měl popsat jedním slovem, tenhle turnaj? Jakým slovem bys ho popsal? ty vole, já nevím. Tě dostal. No, jako... Zrušující. Já nejsem úplně, jo, třeba... Zrušující, dobře. Pro tebe by bylo, ale Filipe, jednoduše asi nějakou básničku poskládat možná, ne? Nějaký rým, než je, nevím, básničku, jedno slovo. Ty vole, dej nahod nějaký slovo. Berdy, čau. Galaveč, a to je těžké slovo, ale. No to je fakt sračka, no. Dívej, nebudeme se to šťovat. Galavečer číslo 4. Do píči, kurva, nevím. Fakt nevím. Dobře, tak se pojďme ještě jednou zastavit u těch zápasů. Máš teda čtvrtý zápas. Za zhruba pár měsíců budeme mít pátý turnaj. Dovedeš si představit, že by si byl i na něm a že by si dal hned zápas i na tom dalším turnaji, který nás čeká? Ale podle toho, kdy je, nebo který, kdy by měl být? Za pár měsíců, dejme tomu, ještě nebudem prozrazovat. Hele, jako vemte to tak, že já jsem teďko v přípravě od srpna 2021 v kuse a už chci odpočívat jako relativně, ale tak jako... Zase potom, já vždycky říkám, že prostě až budeš umírat, tak tě nebude srát to, co jsi udělal, ale to, co jsi neudělal. Čili když ta nabídka přijde, tak ji samozřejmě vemu. OK, tak se těšíme. Třeba Filip Grznár. Chcem ještě speaker. Povídej. Můžem do toho vstupit.
Spýtal si sa Filipa na ďalší možný zápas. Ja tu nechcem vyzerať ako kokot, hej, lebo keby si tu teraz hlásal, že kokot, daj mi hneď druhý zápas, daj mi tretí zápas, lebo v roku 2023 to tu chcem rozjebať, chcem tu zarobiť nejaké love. Áno, rýchle, legálne, čisté. Áno, tým, že si idem rozbiť piču. Áno, ale poviem vám, toto všetko, čo som povedal, slova, na tam biznis 100-krát horšie. Ja vás slušne a pekne žiadam ďalšie dva zápasy v roku 2023. OK, myslím si, že se domluvíme, že těch gala večerů bude tolik, aby tam ty zápasy byly, ale samozřejmě nepředbíhejme, pojďme si vyřídit robotu všetko za týden. Systém a poriadok. Pak se to bude všechno podle toho odvíjet. Ty jsi tady řekla vlastně, když Filip mluvil o tom, že člověk na konci života třeba lituje věci, které neudělal, a ty jsi řekla přesně, že to máš asi podobně. Vy jste taky holky dlouho nerozmýšleli a do toho zápasu jste naskočili po hlavě. Jste zatím rádi a jste spokojeni s tím s účastí v Clash of the Stars? A se změnou de facto života, částečně? Tak já nevím, či můžem hovorit za nás obidve, ale určitě ano, já jsem to hovorila i dávnější, že prostě za pár rokov, když se pozrieš zpět, tak aspoň si víš povedať, že toto jsem vyskúšal. A nebudeš len prostě sedět doma, ale já jsem velmi rada, že jsem do toho išla, lebo naozaj by to zmenilo jednak fyzičku, ale zmenilo mi to veľa aj v mojej hlave, takže jsem naozaj veľmi rada za takúto skúsenosť. To sme i my rádi a jak už sa niekoľkrát říkal, ten váš zápas je jeden z zápasů, na které já se těším opravdu hodně a velmi, protože obě dvojice holčin, naši bojovníci, jsou sebevědomé, připravené, mákáte na 100% a i když jste na takové kamarádské bázi, tak i tak tam cítím rivalitu, protože přece jenom obě dvě chcete vyhrát, nebo všechny chcete vyhrát, takže se těším velmi. Zijame, ještě se posunu k tobě. Ty máš tu přípravu velmi náročnou, velmi tvrdou. Pojďme možná trošku divákům popsat a přiblížit, kde trénuješ a jak, nebo čím jsi vlastně teď procházel. Tak trénujem Game Over Gym pod Robertom Wilhelmem a je to jako velmi náročné, takže já si myslím, že zápas bude o to ľahší, keďže já jsem si prešiel fakt, že peklom, dal jsem do toho všetko. A verím v seba, verím v to, čo som sa naučil. Ja som prišiel na tréning, bol som rád, že tam vôbec dojdem, mám svoju piči nohu, v piči ruku. Prišiel som, dostal som do držky a išiel som domov. To bolo všetko. Takže ja som extrémne rád za tie tréningy a za toho trénera, ktorého mám, že ma vlastne posúva a ďalej ničí. A neviem sa dočkať zápasu. Už nech to je. Ešte sa zeptám na jednu otázku vás, kluci. Vy jste na úvodní tiskovce, tamhle nahoře, když jsme tu zrovna měli sestavu s holkama, tak jste se tam porvali, pak jste měli docela dost vyhrocenej Before the Clash, Ziam na tebe převrátil stůl, bylo z toho dost virální video na Instagramu. Přátelé, to video trendovalo celou Evropou, spousta zásahů ze Španělska, doteďka to video má snad 8 milionů zhlédnutí a nějakých 100 000 lajků, takže dobrý matchup, to se musíme pochválit. Každopádně by mě zajímalo, jaká mezi váma aktuálně teďkon panuje nálada? Mezi tebou Ziame a mezi tebou Halienem. Jak to teďkon mezi sebou máte? Je to furt tak napjatý, jako posledně na Before the Clash? Tak osobně mě najas udivilo ani nie, skôr to, že čo by som teraz kvůli němu cítil, ale to je iba taká vtipná věc, že vtedy, jak na mě prevrátil ten stôl a on tak nějak šuchol moju tvár, okay, ale nevím, jak se mu to podarilo, ma buchnúť do ďasna a sa mi zapalil zub múdrosti, čiže kvôli nemu mi museli ťahať zub múdrosti. Čiže to jak sa toto takomu podarí, to je životný úspech, počúvaj. Tak každopádne ja som nechcel ho plnou silou napáliť, keďže tam sedel, ani sa nepostavil, nič nezareagoval. A takisto, keď sme tu boli hore po prvej tlačovke, tak sa nevedel ani priznať k tomu. Na Twitteri to tweetoval, robil frajera takéto pičoviny a potom tuto, keď ma vidí, tak sa neprizná. Čo mi príde akože dosť také, prečo sa nepriznáš? Prečo proste nepovieš, že iba jo, spravil som to a čau. Zase sa vraciaš ku kolesám? No, ku kolesám. Kápo, počuje ma, ty si prišiel bojovať, alebo si prišiel robiť sudcu v súdnej sieni, bráško? Neviem, ty si prišiel predávať kolesa, alebo ich prepichovať. Nebudem sa priznať, bráško, k žiadnym pičovinám. Keď sa chceš ísť byť, tak sa poď byť a nerieš kokotiny okolo toho. Ja som ti prišiel iba rozbiť držku. No, však o tom to má byť. Tak no, zavri piču, ale tak pozri, nemusíš potom líkovať moje číslo, aby mi volali nejakí týpci a právnici
ohľadom toho, čo sa stalo a že akože aby som nič nehovoril o tých drogách a aby som nezverejňoval tvoje číslo. Ja to mám piči, kľudne si ma dajú na súd, ale ja to na Instagram zverejním. Všetky tie pičoviny, čo si robil, normálne to na Instagram dneska celé zverejním, nech to ľudia vidia, nech to vidia, že proste čo si zač a uvidia to sami. Rob, čo chceš. OK, dáme si už úplne poslední otázku, tentokrát jenom na tebe, Haliene. Tenhle zápas je pro tebe jednorázová zkušenost, nebo dáš si to ještě v budoucnu s někým jiným, případně s kým? Ty si vyzýval Dukloka, velkého slovenského youtubera. Můžeš případně tu výzvu ještě potvrdit jednou tady do kamery? On se určitě kouká. Vyzýval jsem Dukloka a vyzýval jsem aj Tommy Gainsa. Duklok vravel, že on by nešiel jako klasický súboj, pokiaľ viete dať dohodnúť nejakú airsoft arenu, tak by som proti nemu šiel kľudne airsoft. A Tommy Gaines výzvu prijal. Čiže pokiaľ by Tommy chcel ísť, tak by som s ním kľudne šiel. Dobře, tak fajn. Vážení, děkuju, že ste byli teda účastí, součástí této tiskové konference. Fajno, díky, a môžete jít dolů, pozveme se další třetí skupinu bojovníků. Děkujeme vám všem, díky. Teraz príde už oný jet? Kotlár? Tomáši, tato sestava byla znatelně poklidnější. Aspoň jsme si pokecali a něco zjistili. Já předtím jsem se nestačil ani usadit, ani uvelebit a už to jelo. Aleš Bejr, Aleš Olejník, nekompromisní dvojice. Tak uvidíme, co nám přinese nadcházející sestava, kterou otevře bojovnice ze zápasu Davida a Goliáše a pomyslný Goliáš, Aneta Dostálová. Adamusová, pardon. Počkej, mal moda, Adamusová. Paní Dostálová přijde právě teďko nikoliv Aneta, ale Michaela, neboli Miss Problém Dostálová! Tak teďka by měl přijít Tadeáš Veselý. Co zas? Dáme si pauzu. Co nám stalo zas? Kdo zas? Kdo zas tam čo spravil, čo mi povedzte? Kdo? Kdo zas tam čo vysypal, čo nebo vyone vydal? Dáme si pauzu a všetci zmizli otál. Pepčák zas? A to kdo zas tých idiotov? Toto je čo? Mládeže! Ty si nejaký trošku mrzutý z toho. Áno. To prečo tam má on masku? On akože vedel, že tam také niečo stane? Či čo? To on spravil? Ja si ty prečo sa mám. Mne tady nikto nebude nadávať do kurev, ty debile. Ty sa mladí ľudia a ženy úplne dobře. Lež pokračuj. Čo pasi nám to stalo, teda je mikrofón. Halleluja! Lesičku, píš! Čekám tě, Lesičku! Tak, pojď můj kokoušata a ještě pana Sníčička. Toto je jeho papírek! Asi jste zaprděle! Ale to jsou malé věci. Máme tady židličky. Clash of the Stars! Nejlepší organizace, až teda po psychopatické ordinaci nanomládeži. Já můžu říct, že štěstný vše je připravený, já tuto masku nosím stále. Takže neber to, že já... Ano, ty si mi ještě trefil za hřičku. Krásné, bylo to minule. Tak, toto je trošičku už jakoby závratné, házet plastičkou. Pane, to byste si měl léčit, máte to špitlo se srdíčkem a i smyslí, ano. Takže opustíme od házení skleniček, lidé. Takže já si půjdu, myslím si, že to bylo krásné, výživné. Jo, vy se nám vracíte. Je otevřená ordinace, ano. Jdete první na řadu? Tak. Já už jsem vylečen. Vy jste vylečen, vy jste na půl. Tam vidím vzadu pan Frisku. Že je potřeba malinko z lehýnka vylečit. Ano, co pak, prosím?
pár security také trošku nemožný. Zahinka, ale vy jste otrlí, ne? Hezké, prekvapko. Je tady trošku, Hans je tu opět. Tady je mi tady, ty žiny, jak tady žiny. Toto bych nestreamoval, jestli tak, to není domluvený, tak to Twitch může brát jako útok a udělá špatné. To je taky krásné. Houpací přesílko. Takže lidé, kdo neviděl? Ano, když tak nemakejte, já odjedu sám, no? Tak asi to vypnu raději, momento. Já jdu do hajzlu, okej. Jak to vypol? Už? Protože bych mal na něho také nervy, keby tam robíš tiskovku. Všetkých zvoláš do píče Slovákov, Čechov, Tygos, aby tam prišli. A koko ti tam vyjebe slzák alebo niečo? Ako jeb na to fakt. Čo je debilný? Čo tam niekto dáví? Lebo nemôžem počúvať kašľanie. Boha tomba. Boha tombo. Ale... Tiskovka je u konce. Aleš Bejer, psychopat, ukázal, že je úplně vymletý, debil, pošahaný, nastříkal nám tady, nevím, pepřák, něco nám tady nastříkal, nejsme schopni pokračovat a to už je po všem dneska. Ano, velice se omlouváme, že prostě musíme přerušit vysílání, to musel udělat. Najdu tam vůbec, už je u toho retarda. Velice se omlouváme, přátelé, teda budeme to muset asi ukončit tak za bojovníky, tady teďkon stojím já i s Tomášem. A prostě tohle ze strany psychopata prostě bylo trochu víc, no, moc. Vidíme se teda za týden 11. března, gala večer Clash of the Stars 4. Děkujeme, ahoj.